Bože, ty nás sytíš svátostným chlebem a živíš tak naši víru, upevňuješ naději a posiluješ lásku. Dej, ať stále lačníme po tomto živém a pravém chlebu a ať žijeme každým slovem, které vychází z tvých úst, skrze Krista našeho Pána. Tak dovolte, abych vám všem poděkoval, dětem za jejich obrázky, našemu pěveckému sboru i varhaníkům, našim kostelníkům a ministrantům Jáhlu Romanovi, no a především také štábu televize Dobrých zpráv, televize
Noe, zaplať Pánu za tuto vaši službu, kterou šíříte Boží slovo po celé naší vlasti. No a chtěl bych pozdravit ještě vás, nemocné, připoutané na lůžko, kteří sledujete tyto bohoslužby právě v televizním přenosu televize Noe. Chtěl bych vás pozbudit, že zvláště na vás myslíme při každé mši svaté a že neustále patříte do našeho společenství, i když už nemůžete dojít. A tak je dobře, že jste s námi aspoň tímto způsobem, prostřednictvím televizních kamer a obrazovek. A tak vás prosím, neváhejte, když jste upoutáni na lůžko, zavolat kněze, který rád přijde a poslouží vám svatými svátostmi. Protože svatá zpověď a svaté přijímání ve své vynalezavé lásce Pán Ježíš ustanovil právě proto, aby člověku dal posilu, aby mu dal sílu na jeho cestě k věčnosti. A to je smyslem našeho lidského života. Někdo je tady chvilku, někdo je tady do stovky, ale všichni jsme povoláni do nebeského království. No a dovolte, abych vás, farníci a vlašimáci, kteří nás sledujete v televizi, pozval na dnešní koncert, který se koná zde ve farním kostele v 17 hodin. Je to koncert pro televizi Noe, která bude tento koncert také snímat do záznamu a pak bude vysílán zřejmě na pátou neděli postní. Tak vás srdečně zvu. Vystoupí náš pěvecký sbor Difteria, který také zpíval a hrál dnes na kůru, a soubor historických hudebních nástrojů Muzika da Chiesa. Přeji vám všem požehnanou dnešní první postní neděli a požehnaný celý půst, do kterého jsme vstoupili. Ať je ta naše velikonoční radost, na kterou se připravujeme, ať je opravdová, ať je veliká. Neboť náš Pán je vítěz nad smrtí i nad tím zlým, jak jsme četli dnes v Evangeliu. Rozlučme se s Božím požehnáním. Pán s vámi. Prosíme tě, Bože, ať se stoupí na tvůj lid hojné požehnání, aby v soužení jeho naděje rostla, v pokušení se jeho ctnost upevnila a jednou, aby dosáhl věčného vykoupení. Amen. Požehnej vás, všemohoucí Bůh, Otec, i Syn, i Duch Svatý.